Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, téměř čtvrtého, u Strike Force Heroes 2. Takže vy jste mi psali, že tady máme i Custom Game, ale teďka se mi to moc dělat nechce. Teďka si dáme ten camping a čtvrtá mapa a čtvrtý díl. Takže si dáme Start Games. Tak jdem na to, děcka. Tak pojďme. Já ti taky na to. No, Kristýnko, aspoň pozdrav. Pozdrav. Kristýnko, pozdrav. S nadhledem trošku. Tady má... Dobrý, už nikdy nepozdravíš, čau. No tak ahoj. A vidíš, takže už budeš pozdravovat. A mě napadlo, že bych i točil vlogy. To jo, že jo, Kristýnko, měl bych točit vlogy nebo ne? Ano. Jo, ale budu si muset koupit kameru. Ty vogo, what a nigga, man. Dareček. Střílej, kamarády. Ne. In progress. Střílej. Bim. Máme dost nábojů. Tak. Zase půjdám. Ahoj. No to máte co ještě? Ahoj, kamarádo. Ahoj. Oh man. Já si myslel, že to je můj. Kolik to ubírá? A docela málo. Yes. Jsem borec. Zabil jsem ho s tak málo životama. A vy jste samozřejmě taky borci. Za to, že mi dáváte lajky a za všechny odběry. Ne. Za všechny lajky, za všechny odběry. Kristýnko, musíš mě hladit. Ano. Kristýnko, teďka mě nehlaď. No tak jo, hladně, ale nestrapni mě hlavně. Tati, když seš tady, no tak pozdrav do videa. Mám se trošku postavit, nebo ne? Jo, teprve točím 3 minuty, takže asi si dáme 2 kola, protože za chvilku to končí. Kristýnko, dáme si 2 kola nebo ne? A 2 mise. Psali jste mi to v komentářích. Nebo aspoň doufám, že jste mi to tam psali. Jo, dáme si 2 kola. Jo, dáme si 2 kola. Ne. Jo, dáme si 2. Dobrý. Tam mě vyděsilo. Ne, tam nevyděsilo. A teďka toto video věnuji, aby Game.cz nebreptal, tak mu věnuji Game.cz 18, toto video. A taky Exploitedovi za tuhle písničku, kterou pouštím ve videích. Ale to není podstatný. Takže, tati, můžeš pozdravit do videa, ale zakřič. Pozdrav tati do videa. Dělej, pozdrav. Takže teďka pozdravil, ale není to slyšet. Ti tátové, oni nikdy nechcou.
Yes! Dáme ještě ten kill? Mi dal tu tvoji čokoládku. A mě to má zajímat? Yes! Ano. Yes! Vyhrali jsme! Tvoji 5 minut. čokoládku nebudu jíst, ty je tvoje. 7. level? To jsem nečekal. Trošku kopíruju Goga, ale neříkejte mu to. On by zase breptal. Toto šíp je dobrý strašně. Big myself a big myself. Zase nemůžem, proč? Co? To maminka říkala. A co říkala? Tak, když jsme to nestihli do 10 minut, tak to asi ukončím. Jo, my jsme to dali? My jsme borci. Nevedeme o 2 do konce. To jsem nečekal, protože já jsem strašná lama. A Kristýnko, vždycky, když budeš tady u mě, když budu natáčet, no tak vždycky prostě pozdrav, jo? Já ti řeknu kdy, jo? A nevím, jestli by si to měla zkusit i Kristýnka, ale ta by to lamila, takže ne. Ale vedle si to zahraje, tady natáčím. A na záznamu to nesmí být. Ty zhebneš, kamaráde. Tak ne, prosím. Dobrý. Dobré. Já to zase budu natáčet, jo? To řekni táčkovi. Toto je velice silná pistolka a doufám, že bude v záznamu staletí. Zemřel jsi. Tak, tady dám ten, aby se mi toto, teda, ne, aby se mi toto. Tady C je bohužel obsazeno a tady mě velice yes. Kristýnko, nekopíruj mě. On určitě tam čeká. On je strefil. Vedle. Tady to nesmí být na záznamu. Takže já to určitě za chvilku ukončím, protože už točím až zemřu. No takže doufám, že se vám video líbilo. Já to tady zatím dokončím a uvidíme se u několikáté úrovni. Takže